Urania uvádí seriál Autobusy v jednom kole. Jak Sammy málem odletěl. Sammy, školní autobus, svážel každé ráno školáky do školy. Ahoj, Susan. Jezdil po celém městě a přijížděl ke škole přesně na čas. Tak se mějte, děti, a zase odpoledne. Ale i když byl školním autobusem rád, byla přece jenom jedna věc, po které stále toužil. Alespoň jeden den chtěl bych jezdit po letišti a prohlédnout si letadla pěkně zblízka. A jednoho rána se to stalo. Roger, letištní autobus, se nějak necítil dobře. Co pak je, Rogere? Něco jsem chytil do motoru, kamaráde. Nevzal bys dneska za mě letiště. Sammy nemohl uvěřit, jaké má štěstí. No jasně, s radostí. Musíš si ale zapamatovat, že když jedeš z letiště, musíš se dát doprava a ne doleva. Jinak bys dojel na startovací dráhu a to se nesmí stát. A teď vyzvedni cestující na stanici a dovez je na letiště a pak se hned vrať zpátky, Sammy. Jasně, pane Spektore. Hej, špálky pryč. Ano, odhoď špalky pryč, chlapče. Sammy se strašně těšil. Jeho sen, že uvidí letadla, se stane skutečností. Ale napřed přijel na stanici, jak mu to řekl. A potom ušel na letiště tak rychle, jak ho kola nesla. Ahoj, Koline. Ahoj, letiště. Už jsem tu. Sammy nechal vystoupit cestující a ti pospíchali, aby stihli své letadlo. Tak šťastnou cestu. Páni, to jsem zvědav, jestli uvidím některé zblízka. Páni, je tak veliké a přitom vypadají tak malá, když letí. A pak už se musel otočit a jet domů. Radši se už vrátím. Podívejme. Říkal Roger, že se mám dát doleva nebo doprava, až pojedu z letiště. No, zkusím to tudy. Doufám, že je to správně. To je zvláštní. Nic tu nejezdí a přitom tu je tak široká silnice. Ale ne. Vy už víte, co se stalo, že? Uvolněte přistávací dráhu! Uvolněte... Sammy byl tak vyukaný, že nevěděl, co má dělat. Pro pána krále, já chci k mamince. Uvolněte dráhu, ten malý žlutý autobus, prosím, uvolněte i hned dráhu! Sammy stál jak přikovaný a zavřel oči, co nejvíc mohl. Ve chvilce tam bylo letadlo a chvilku na to bylo pryč. Vysoko v oblacích přímo nad Samovou střechou. To bylo těsné! To byla hrůza. Sammy myslel na to, jak se rychle dostat pryč, než tam bude další letadlo. Tak jel zpátky ke hlavnímu vchodu a tentokrát si vybral správnou cestu. Celou cestu domů myslel na prožité dobrodružství. Radši, abych o tom nikomu nic neříkal, ještě bych měl potíže. Když Sammy přijel domů, pan Spektor už čekal před kanceláří. Tak co, Sammy? Bylo všechno v pořádku? Ano, díky. Zatroubil a zařadil se mezi ostatní autobusy, které už byly zvědavé, jak to šlo. Co, viděl jsi letadla, Sammy? Ano, díky. Doufám, že si nejel až k nim, co? Sammy už začínal mít strach, jestli nevědí o tom, co se mu stalo, když k němu přijel Roger. Jednou tě vezmu na startovací dráhu, Sammy, a tam uvidíš letadla opravdu zblízka. To bude paráda. Díky, Rogere. Sammy poznal, že o jeho příhodě nic nevědí. V českém znění Libor Terš, Tomáš Juříčka a Marcel Vašinka. Překlad Petr Kubánek, zvuk Luděk Kencl, dialogy a režie českého znění Miroslav Waltr. Byro bylo BZ Studio 2004.